Hezký den. Dnešní video natáčím na impuls od ženy, která mě poprosila, abych natočila něco na téma, jak navazovat vztahy ve vyšším věku. Možná to bude video nejenom o tom, jak navazovat vztahy ve vyšším věku, ale i v jiném věku. Přečtu vám její dotaz pro kontext. Dobrý den, paní Deniso, sleduju vaše videa a moc se mi líbí, jak pomáháte ženám a párům. Sama jsem se v 50 letech rozvedla, po 30 letém manželství. Důvodem byl zvyšující se alkohol a nevěry partnera. Nyní jsem 5. rok sama. Jsem celkem spokojená, mám 3 dospělé samostatné syny, bydlící nedaleko, dobrou práci, jsem soběstačná. Ale přece jen. Nějakého partnera na občasná setkání, sdílení zážitků, někoho, ke komu budu mít hezký vztah a on ke mně, prostě někde někoho mít, tak to bych chtěla. Byla jsem i na seznamce, proběhlo nějaké psaní, 1-2 schůzky, nakonec to vždy nesedlo. Mám pocit, že to seznamování a vztahy po 50 jsou tak nějak jiné, než když jsme se seznamovali ve 20. Každý už má své zvyky, rodiny. Já osobně upřednostňuji, že musím mít k partnerovi určitý vztah a cit. Musí tam prostě něco být, nejen kamarádství, občas se setkat a někam si vyjet. Tak to nechci. Chtěla bych prožít ještě něco hezkého, nějaké jiskření, jako za mlada. Teď se chvíli seznamuji s mužem, bydlí ale o něco dál a moc mi to nevyhovuje. Je slušný, hodný, inteligentní, šikovný, pěkně se mě chová, ale prostě nějaká zjiskra z mé strany tam není. Někdy jsem raději sama, mám svůj klid. Tak nevím, zda to je to ono, ten pravý, zda to časem přijde. Vím, že bych si asi neměla moc vybírat a vymýšlet. Prostě by mě zajímalo něco na toto téma a určitě i další ženy středního věku, které prakticky začínají nový život a jsou třeba trochu zmatené, jako já. Tak děkuju za podnět a určitě si myslím, že takových žen je mnoho, ale je logické, že i takových mužů je mnoho, protože hodně vztahů prochází změnou, kdy ano, ty vztahy se rozpadají, ty rodiny se rozpadají. Řekla bych, že v posledních letech, která jsou taková transformační, takže se těch vztahů rozpadá ještě víc. A současně v 50 letech máme pravděpodobně ještě mnoho desítek let před sebou a vztahy určitě podporují kvalitu našeho života. Jsou na to i vědecké výzkumy, že ti, kdo žijí ve vztahu nebo mají kvalitní vztahy ve svém životě, včetně toho partnerského, tak se dožívají vyššího věku, jsou zdravější, a kdesi cosi, prostě nás to podporuje psychicky i fyzicky. A jak jsem říkala, nejsou to jenom ženy, které si říkají, že by ještě vstoupily do nějakého vztahu, ale úměrně tomu je i spousta mužů, kteří jsou třeba taky po rozvodu. A ano, takový velký rozdíl oproti tomu, když se seznamujeme ve 20, je zkrátka to, že většinou v těch 50 letech plus minus za sebou už máme nějakou historii, máme za sebou nějakou rodinu, máme za sebou mnoho zkušeností, mnoho příběhů a i mnoho zranění, ale máme i takovou hlubší znalost sebe sama. A to bych doporučila jako úplný základ pro to, jak se co nejlépe, řekněme, připravit na ten nový vztah. Jo? A v podstatě je to doba, kdy pokud je toto období, že děti už jsou dospělé, jak se říká, vylétly z hnízda, a my se teď najednou díváme, aha, tak jak ten život mám žít dál, jakým způsobem, a do čeho mám dávat teďka svoji energii, do čeho mám dávat svůj čas, svoji kreativitu. A vlastně začínáme novým způsobem objevovat sebe sama, protože mnoho, zejména žen, prožilo několik desítek let v takovém tom kolotoči práce, domácnost, rodina a vlastně všech vždycky bylo něco, co dělat. A mnoho žen v tom období také zapomnělo na sebe sama, na svoje zájmy, na něco, co je vyživuje. Takže je to možná období objevování, co mě těší, co mi přináší radost, kdy jsem ve svém flow, kdy zažívám příval energie, co mě rozzáří, co mě rozjasní, co mě baví, co mě dává smysl. A některé ženy už takových věcí mají spoustu, některé trochu a některé je teprve začnou objevovat. No a tím bych začala. To je ten základ pro to, abychom k sobě pak přitáhli i partnera, který je s námi pokud možno kompatibilní. A ten první vztah, který intenzivně vyživujeme, je tím pádem vztah, který máme k sobě samým.
vlastně si snažíme být sami sobě tou nejlepší partnerkou, sami sebe podporujeme ve svých zájmech, ve svých radostech, vyživujeme se, sytíme se, pečujeme o sebe a to navyšuje naše šance, že do našeho života přitáhneme muže, který k nám bude mít obdobně respektuplný a vyživující přístup. A tak to bych řekla, je ten první krok, ta první základna, starat se o sebe, pečovat o sebe, hledat a rozvíjet svoje zájmy, smysluplné aktivity, opravdu se učit a podporovat to, kdy jsem ve flow, kdy jsem ve svém středu, kdy cítím, že svět je správně a já jsem správně. A čím víc budeme tímhle způsobem v sobě ukotvené, tím lepší šance máme na to, že si přitáhneme partnera, který je s námi kompatibilní v tom našem jádru. A to je vlastně ten druhý krok, nebo ta druhá kapitola, kdy se pak díváme na to, jak se teda otevřít do vztahu s mužem, kde nám bude dobře spolu. A tady můžeme narážet na řadu i limitujících přesvědčení. Třeba v tom e-mailu, který jsem četla, padlo, že jestli si to dobře pamatuju, že už vlastně těch mužů moc není po té 50, kteří by byli volní a nezadaní, nebo já vím, co to bylo za větu. Asi bych si neměla moc vymýšlet. Jo? To jsou ta limitující přesvědčení a to stojí za to se nad nimi pozastavit. A vždycky, když si uvědomíme nějakou takovou limitující větičku, které vlastně podvědomně věříme a přehráváme si ji v hlavě, tak si ji přenastavit. Protože je takové hezké úsloví, které se mi moc líbí, že ať věříš tomu, že to jde nebo nejde, vždycky budeš mít pravdu. A je na tom obrovský kus pravdy, že ve svém životě opravdu si znovu a znovu potvrzujeme to, čemu věříme. Ať věříme tomu pozitivnímu nebo tomu negativnímu. Tak to jsme pak nastavení v té realitě kolem nás vidět znovu a znovu a znovu. A tak třeba s tímhle bych začala pracovat a začala bych si říkat, aha, takže ne, že neměla bych si moc vymýšlet. Naopak, já mám nárok na muže, který bude takový a makový a opravdu si představit toho svého ideálního partnera. S tím, že věřím, že mnoho lidí se setkalo s tím, že si představujeme kvality partnera, kterého bychom v životě chtěli mít. A to je určitě velmi moudrá záležitost. Já bych k tomu doplnila představovat si nejenom toho partnera, jaký on je, a to může zahrnovat jeho lidské kvality, jeho vzhled, jeho záliby. Ale doplnila bych k tomu navíc také představy toho, jaký by měl být náš vztah a jak já bych se v tom vztahu chtěla cítit. Protože to si myslím, že je naprosto klíčové a nám se může povést, že si do života přitáhneme partnera, který bude, já nevím, takhle vypadat, takhle vysoký, takovou bude mít povahu, takové bude mít koníčky a my s ním vstoupíme do vztahu, ale to ještě neznamená, že budeme šťastné. A proto bych se začala dívat hodně na to, jakou kvalitu vztahu chceme prožívat, jak se v tom vztahu chceme dívat, cítit. Nedívat se jenom na něj, jaký by on měl být, ale na to, jaký by měl být náš vztah. A normálně si k tomu udělat seznam, opravdu si sednout, zamyslet se nad tím, zapřemýšlet a začít si zapisovat, jak se chci cítit v partnerském vztahu. A pak se dívat i na ty konkrétní věci, co bychom spolu mohli dělat, a jak bychom spolu mohli trávit čas. A ta představa díky tomu nabývá na obrysech, a na jasnosti a je čím dál barevnější a taková hmatatelnější. A díky tomu my máme větší šance, že se ten partner takový objeví v tom našem vesmíru, respektive, že my budeme schopni ho vidět, protože na něj už zaměřujeme naší pozornost tím podvědomým způsobem. A to má obrovskou sílu, to, jak zaměřujeme naší pozornost. Kam jde pozornost? Tam jde energie. A my jsme nastaveni na to, že určité věci v našem životě vidíme a určité věci v našem životě nevidíme, přehlížíme, vytěsňujeme. Proto mají tyto metody, kdy se díváme na to, kam chceme vykročit, co si přejeme žít, jak a podobně,
Ono to má velkou sílu, protože my tím udáváme směr toku naší pozornosti a naší energie. A ty věci, které si přejeme, pak mají tendenci se zhmotňovat a stávat se pravdou rychleji. A v neposlední řadě, znovu to zdůrazním, já už jsem to říkala, je důležité se dívat na to, jak se ve vztahu chci cítit, co chci prožívat. To znamená, že zkoumáme a představujeme si tu nejlepší možnou variantu pro náš vlastní prožitek. A já bych netroškařila, jo. V tom e-mailu, který jsem četla, bylo opravdu hodně limitujících přesvědčení. Neměla bych si toho už moc přát. V tomhle věku bych si neměla vymýšlet. Vždyť ono to vlastně tak nějak stačí, že je ten partner slušný a hodný. No ale nestačí, že jo. A tak bych začala pracovat s tím, že si představuju vztah, který je třeba plný jiskry, plný vášně, plný lásky, plný nadšení. Opravdu si představit tu nejlepší možnou variantu, vůbec netroškařit, protože když si nastavíme ta nízká očekávání, tak to je to, co budeme potkávat potom. Opravdu potřebujeme i ten svůj vnitřní vesmír a prožitkový vesmír otevřít tomu, že ta realita může být naprosto skvělá, naprosto úžasná, že může přijít naprosto skvělý chlap a my se s ním můžeme cítit úplně nebesky a mnohem líp, než co jsme kdy v životě zažili. A to není žádná utopie, to je realita, kterou mnoho žen už i zažilo a žije. Schválně by mě zajímalo, jestli někdo máte takové zkušenosti, tak se určitě podělte do komentářů i pro vaši inspiraci. A nebo ať máte zkrátka jakýkoliv zkušenosti, tak napište, jaký jsou vaše osobní zkušenosti nebo myšlenky tady k tomu tématu. No tak to jsou některé kroky, na které bych se zaměřila. Vyživovat sama sebe. Starat se o to, abych já sama byla naplněná, abych byla plná radosti, aby mi můj život dával smysl, nezávisle na tom, jestli je v něm chlap nebo ne. A pak se dívám na ten vztah, dívám se na to, jaký by měl být on, dívám se na to, jaký by měl být náš vztah a dívám se na to, jak se chci cítit v tom vztahu, jak a co chci prožívat ve vztahu s ním a dívám se na tu nejlepší možnou realitu. A už jenom v uvozovkách, jenom tyhle dva kroky mají obrovskou sílu, protože mění náš vnitřní vesmír a tím pádem mění tu naši vnější realitu. My najednou vidíme nové možnosti kolem sebe, něco jiného vyzařujeme a přitahujeme tím pádem i nové situace, nové interakce, nové možnosti. Tak já doufám, že vás tohle inspiruje. Budu ráda, když to videjko budete i sdílet. A pokud cítíte, že je to něco, co by mohlo podpořit ostatní. A pokud chcete jít v těchto tématech ještě dál, tak určitě tohle souvisí s tématem té tvorby, toho života, který si přejeme a jak my k tomu můžeme aktivně přispět. Tak bych odkázala například na program Jak žít své sny, který je o tom, jak si tvořit realitu, která nás baví, která nám dává smysl. A v lednu, navíc v lednu 2022, tímto programem budu osobně provázet v uzavřené facebookové skupině, budu reagovat na zkušenosti, budu odpovídat na dotazy, takže tam bude moje aktivní podpora. Určitě by také mohl být vhodný program, jak se otevřít do vztahu, kde se mimo jiné věnujeme i těm limitujícím přesvědčením a že i když někdy po vztahu toužíme, tak si současně ale jak kdyby klademe klacky pod nohy a na té podvědomé úrovni nás limitují naše bývalé zkušenosti a i když my si přejeme mít ve svém životě muže, tak současně můžeme mít ať už vědomě nebo podvědomě obavy mít muže, anebo přitahujeme k sobě muže, se kterými to ve výsledku není ono. Takže ten kurz je zaměřený mimo jiné i na to čištění těch podvědomých programů, které nám někdy brání v tom, abychom potkali takového muže, které bychom si přáli. A těch možností je určitě víc. Teď zanedlouho budu otevírat kurz Láska, tělo, intimita, určený ženám, spouštím ho 19. listopadu. A ten je taky o vztahu k sobě, ke svému tělu, ke svému intimnímu prožívání. Je vytvořený pro ženy, které partnera mají i nemají. Takže přestože o intimitě tam není podmínka, abyste byli ve vztahu,
A proč o něm mluvím? Protože vím, že takové hlubší spojení se svým tělem a se svojí sexualitou, uzdravení určitých témat, které s tím souvisí, tak velmi podporuje i to, abychom zase k sobě případně přitáhli muže, se kterým budeme šťastné a spokojené na všech úrovních toho našeho života. Tak to je něco málo inspirace pro ty, které byste chtěli jít ještě dál. A určitě všem, kdo svého partnera anebo partnerku ještě hledají, tak přeju, aby brzo potkali tu spřízněnou duši, aby ve vztazích zažívali hodně radosti, hodně naplnění, hodně lásky i hodně vášně. A moc vám přeju, abyste opravdu věděli, že nemusíte troškařit, že si můžete přát realitu, která vás bude naplňovat. A já tu čtu jeden komentář, který souvisí s tématem, tak ho rovnou přečtu. Mám zkušenost se sepsáním na papír mého partnera. Do roka a půl přišel a měl vše, co bylo na papíře. Byli jsme spolu 5 let, byl to můj nejlepší vztah, co se týče partnera. A nyní mám vyslané úplňkové přání a hodlám si vizualizovat to, jak se já cítím ve vztahu, co chci prožívat. Super. Do kurzu Láska, tělo, intimita jsem přihlášena a těším se. Moc děkuji za tenhle povzbuzující komentář. Já už se taky moc těším na kurz Láska, tělo, intimita. Už se na něj ladím. už nám funguje i uzavřená facebooková skupina, kam vstupují ženy a už sdílí svoje příběhy a odpovědi na úvodní otázky. Takže já sama cítím, jak už je to v poli, a jak už se připravuje hodně z nás a současně do toho kurzu zvu i další ženy, které by chtěly vstoupit. Otevřený je ten kurz už teď a oficiální zahájení je 19.11. Tak vám všem moc přeju, aby se vaše přání plnila, abyste byli v životě šťastní a spokojení a budu se těšit zase na viděnou.